Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 60. 61. 21. 74. 54. 65. 44. 57, 53, 36, 50, 68, 79, 4, 24, 20, 67, 66, 33 a číslo 2. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 3, 2, 9, 3 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.